Ahoj, vítám vás u tohoto videa. Jsem v jiném prostředí, protože nejsem v pokoji, jsem v obýváku, protože je mi tady tak nějak příjemněji, teda aspoň mám tady ohýnek, televizi, jo. Prostě pohodka. A tohle video bude o hraniční poruše, protože jsem... Nevím, jak dávno, není to tak dávno, natočila na TikTok video, kde jsem tak nějak zmínila hraniční poruchu. A dost lidí o tom není moc informováno. Někteří ani nevěděli, co to je, někteří o tom měli mylné názory, takže tohle jsou přesně důvody, proč tohle točím. Není to důvod, že bych se chtěla jako nějak kvůli toho zviditelnit, nebo ještě hůř, abyste mě litovali, to už vůbec ne. Ale chci to udělat pro lidi, kteří buď se sebou neví si rady se sebou, nebo prostě neví, co je hraniční porucha. A celkově myslím, že by si to mohl jako podívat asi každý. Takže první bych chtěla začít od vzniku hraniční poruchy. Jsou asi tři typy, kdy může vzniknout hraniční porucha. Jako sami vědci, psychologové přesně neví, ale toto jsou asi tak nějak ty příčiny. Mám to tady napsané, abych na nic nezapomněla. Takže první příčina je buď genetická, takže můžete mít v rodině někoho, kdo měl nějakou poruchu a prostě dědičnost. Další vznik jsou abnormality v mozku a to vám tady nebudu vysvětlovat, protože tomu sama ještě moc nerozumím. Může v mozku chybět serotonin a to zase ovlivňuje jako různé symptomy a každý hraničář není stejný, každý to má vlastně trochu jinak, i když ty symptomy jsou vlastně dost podobné, snadně chápete. A třetím takovým vznikem je trauma v dětství, v raném věku, takže buď jsme byli opuštěni. Ano, točím toto, protože já sám jsem hraničář. To je taky další jako důvod. Proto máme pak strach z opuštění. Nebo jsme byli šikanováni. Plno hraničářů potvrdilo, že byli nějak týráni, nebo že zažili zneužití a tak podobně, no. Takže mezi ty symptomy jsou teda, pardon, individuální, ale ten největší symptom je ten strach z opuštění. Pořád myslíme na to, co by se stalo, kdyby něco, bojíme se, že nás prostě někdo opustí. Je to fakt chronický strach z toho, že nás někdo opustí. Dalším takovým největším symptomem jsou výkyvy nálad. Hned řeknu jednu důležitou věc. Tohle si absolutně si takhle nesebediagnostikujte se takhle. To, že máte výkyvy nálad, vůbec neznamená, že byste měli hraniční poruchu osobnosti. To jako je hodně velký rozdíl. Každý má občas výkyvy nálad, ale hraniční porucha to má trošičku v jiné míře. A tady ty nálady bych vlastně mohla teďka rozebírat trošičku víc. Já třeba, jak jsem byla malá, tak jsem si myslela, že mám třeba dvě osobnosti, protože někdy jsem se chovala jako jiný člověk, ale to bylo právě kvůli těm náladám. A mě to taky psychiatrička vysvětlovala tak jako pěkně. Představte si takovou stupnici od jedničky do desíti. A to máte, nula je prázdnota, úplná prázdnota. A normální člověk, který nemá hraniční poruchu, zažívá všechny stupně té nálady. Takže například cítím se na trojku šťastný.
není to úplně, že nejvíc šťastný, ale má to spektrum těch nálad, jakoby. Hraničáři to mají tak, že buď jsou na nule, že cítí prázdnotu, anebo už hned začínají na devítce, desítce. Takže když jako chytneme nějakou náladu, třeba desítku steku, když to tak, doufám, že mě chápete tento popis, tak a pak nás ještě něco rozruší, tak je to nekontrolovatelné. Už v desítce normální člověk, který nemá hraniční poruchu, už je to nekontrolovatelné a my vlastně už začínáme na té desítce. A taky ty výkyvy jsou hodně rychle, jak jsem říkala. Po 5 minutách klidně z extrému do extrému. Vzbudíme se ráno, třeba vyspaní, máme dobrou náladu, ale za 5 minut jsme úplně na dně. Přišla mi zpráva, lekla jsem se. Dobře, to nevadí. No, takže normální den člověka je asi, že občas se to tak změní, občas jde dolů, ale u hraničáře to je fakt takhle, takhle to je. Jsou ty nálady nekontrolovatelné. Ono pak si lidi myslí, že u mě je teda hlavní problém agresivita. Já už jsem to měla jako malá, jsem byla fakt drzé dítě. Byla jsem nesoustředěná, to je taky, myslíte, jako hraniční porucha se taky dost plete s ADHD, teda hlavně, když jste dítě. Protože tam taky zahrnuje se ta hyperaktivita, protože ty máte ty impulzivní nálady, nesoustředění a samozřejmě těch symptomů je více. A u mě ta agresivita dost jako... Já takhle jako asi agresivní člověk na první pohled nevypadám, ale já fakt, když jako... Ono ani nemusí být důvod mít tu agresivní náladu. Ona se prostě vyskytne sama, anebo kvůli fakt totální blbosti a jde to fakt to extrém, úplně z blbosti. Pak se lidi nadávají, nebo hlavně moje rodina, že jsem drzá, že jsem jako nevychovaná, přitom já za to nemůžu. A je to prostě těžké, no. Já sama bych se taky jako nechtěla takhle chovat, ale v té situaci to je fakt nekontrolovatelné. A hlavně v té situaci se ani neuvědomuje člověk, že to je něco přes čáru, až s odstupem času to vlastně vidím. To je taky další symptom, no. Jako další symptom je riskantní chování. Spadnutí do nějakých návykových látek, hraní her, gambling, různé závislosti a prostě riskantní chování. Prostě takové dost impulzivní chování. Ne, jak říkám, všechno má takovou spojitost s tím nekontrolovatelným. A další symptomem je vlastně sebepoškozování nebo sebedestrukce. Občas je to spojeno s vydíráním, manipulací. Když například, když uděláš tohle, tak já se podřežu, jo. Takže to je jeden důvod, proč se hraničáři sebe poškozují, anebo je to vlastně trest. A to jsem vlastně měla já, i já jsem se sebe poškozovala, ale už jsem naštěstí dlouhou dobu čistá. A doufám, že se do toho už nikdy nevrátím, protože sebepoškozování je fakt závislost, která je sílou přirovnatelná k drogám. A člověk jako si, co si tím neprošel, nepochopí, proč se vlastně lidi sebepoškozují. A já jim to ani nedávám za zle, ono se to moc pochopit ani nedá, pokud si to neprožijete.
jak říkám, buď je to ten trest, nebo to vydírání. Dalším symptomem je spánek, teda, abych to upřesnila, je špatný spánek, protože nám hlavou lítají fakt miliony myšlenek, které se nedají zastavit, takže mám špatný spánek a tak, prostě problémy se spánkem. A dalším takovým symptomem je, že neumíme vyjádřit některé pocity. Já teda to mám tak, že mezi lidmi nemůžu na sobě ukázat. Mám prostě takový blok v hlavě. Nemůžu ukázat třeba to, že brečím. To už jako vůbec ne. To už jenom třeba fakt před vybranými lidmi, už jenom těma nejbližšíma to dokážu brečet před nimi. A nedokážu ani vlastně vyjádřit nějakou tu depresivní náladu před lidmi. Jinak vyjádření pocitu u mě moc jako není. Dost hraničářů má problém třeba vyjádřit takové to, když dostanou dárek, tak se tváří furt takhle. Mají poker face a přitom cítí fakt tu vděčnost, radost, akorát to neumí dát najevo. Jak říkám, každý hraničář to nemusí mít stejné ty symptomy, prostě je to takové spektrum. Teď se dostáváme k léčbě. Hraniční porucha se nedá vyléčit, protože je to porucha osobnosti, ale dá se jí pomoct a dá se naučit ovládat třeba ty výkyvy nálad. Léčí se taky terapiemi a prášky. Není na to lék, jelikož hraniční porucha má většinou kamarády při sobě, nemáte jenom hraniční poruchu, ale většinou i něco k tomu. Deprese, úzkosti, to je spíš u mě, ty úzkosti a deprese. Tak se na to bere i kvůli tomu spánku prášky na spaní, nějaký ten stabilizátor nálady, antidepresivum, něco proti úzkosti a je to takový koktejl. A já teda zkušenost psychologie a psychiatrie, to je trošičku složitější. Ono je hlavní se nebát, ale je taky těžké najít si psychiatra dobrého, který vám bude sedět, takže je lepší vyzkoušet si víc těch psychiatrů, psychologů. Já jsem u psychologa byla už na prvním stupni kvůli sebevědomí. A pak už jsem nějak nechodila. A pak se vlastně asi v 8. třídě začaly zhoršovat ty deprese a úzkosti. A se nějak tak v 9. třídě, na začátku prváku vlastně, jsem se odhodlala sama někam zajít. Jsem se o tom snažila bavit s mamkou. Ono je to těžké pochopit vlastně pro toho rodiče, protože si myslí, že to je normální, nějaké výkyvy nálad, protože jste v pubertě a tak samozřejmě, jenže to je trochu rozdíl při hraniční poruše. Takže nedávám to mamce nějak za vinu, když jako to neřešila hned. A zašla jsem k psycholožce, která ale byla spíš známá, takže mi nijak nepomohla. Byla jsem tam tak dvakrát. To není dobré být tam jenom dvakrát, ale prostě jsem z toho cítila, že mi z toho jako z toho nic nebude, nějak mi nepomůže. I když to byla fakt milá paní, tak to byla jenom psycholožka přes nějaké mezilidské vztahy. Pak jsem se začala bavit s takovou kamarádkou známou od mého bratra, která si taky zažila svoje, nevím, jestli je to vhodné tady říkat. A pak se začínala díky tomu vlastně zajímat, pardon, o nějaké poruchy, hlavně o hraniční poruše, takže jsem si s ní o tom povídala často. A tak jsem se s ní domluvila, že si zajdu tady u nás ve městě k psychiatrice, která je vlastně, která se zaměřuje na hraniční poruchu, ale mezi tím mě mamka objednala do vedlejšího města k psychiatričce.
A to byla dětská psychiatrička. A to ta paní neprofesionální, fakt prostě dala mi složit nějaké krtečkové puzzle, zeptala se mě jenom na pár otázek, řekla, že mám deprese a tím to končilo, dala mi nějaké léky. Tak jsem šla teda tady v tom našem městě s tou psychiatričkou, řekla mi úplně, že prostě ty léky mi absolutně nepomůžou. No, začala jsem to řešit s ní. Už si nepamatuju, které léky jsem pak prvně dostala. Já teďka vlastně beru Lamotrigin, Ketilept a Argofan a Tritiko, ale už konečně snižuju léky. Ale před půl rokem to bylo fakt, fakt špatný se mnou. Uvažovala jsem o hodně špatných věcech. Pardon, mě se o tom fakt nemluví jako snadno. A tak jsem se domluvila s psychiatričkou, že zajdu do Opavy. A to bylo mé nejhorší rozhodnutí. Já jsem si totiž myslela, že mi tam pomůžou, že tam budou nějaké terapie. A já nechci házet špínu na nějaké léčebny, ale podle mého názoru jsou v Česku na bodu mrazu nějaké léčebny. Nevím, jak je to v ostatních, ale v Opavě to bylo fakt hrozné. Tam vlastně vám ani nepomohli, tam jste byli prostě zavření. Doslova. Ty psycholožky tam, ty sestřičky vlastně nebyly ani psycholožky, chovaly se prostě k nám strašně. Hlavně takovým těm, kteří mají třeba OCD. Jedna holka tam měla fakt silné OCD a nemohla za to, že měla rituály, bouchala do stolu a to je jedno, to je nadlouho. Opava samo o sobě je na dlouhé povídání. A byly tam prostě nepochopitelné pravidla. Ale naštěstí jsem tam byla jenom 2 týdny. Díky vlastně mamce, domluvě s tou primářkou. Nevím. Která byla taky úplně, no, je to prostě nadlouho. A jsem strašně ráda, že prostě jsem pryč odtamtud. Prostě podle mě je to. Nepomohli mi tam. Prostě vůbec. Byla jsem z toho akorát ještě víc vydeptaná. Ale pak jsem začala teďka nedávno, nějaké konci léta, začala chodit k psychologovi, protože potřebuju psychiatra i psychologa. A ten je fakt fajn, ten psycholog, s tím si vždycky pokecám. To, co mi teď nejvíc pomohlo, jsou kamarádi. To je mnohem víc než nějaké prášky, ty terapie, kamarádi, okolí kolem nás, co nás obklopuje, má na nás největší vliv. A to je prostě to nejdůležitější podle mého názoru. No, nejen podle mého názoru. No, a to je tak nějak všechno ve zkratce o hraniční poruše. Já doufám, že se vám tohle video nějak hodilo. Doufám, že ano, protože si myslím, že je to dost důležité vědět o takových věcech. Už jenom z důvodu vašeho zdraví nebo zdraví vašich přátel a okolí. Jo, to je všechno. Tak já se s váma loučím. Omlouvám se, že to nebylo takové to nahypené video, na které jste zvyklí. Přicházejí mi zprávy. Na které jste zvyklí a miluji vás, kanafásci, a mějte se krásně.